Ahoj, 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 tady je Minecrafták a tohle video je taková pozvánka pro ty z vás, kteří jste si stěžovali, že všechno je v Praze. Tak se chystá taková akce, která rozhodně není v Praze. Je v Ústí nad Labem, což je na severu Čech, myslím, možná, uvidíme. Doufám, že jsem nikoho neurazil. A jmenuje se GetaCon, jestli se tak dobře čte. Každopádně odkaz v popisku videa máte na facebookovou stránku té akce. Hele, tady vidíte, že je, tady je Gonky dokonce a tady Gordon a Roupík jsou naši dva noví členové, jestli jste postřehli na Facebooku a na Twitteru, jak jsem psal, takový ten výběr. No nicméně, vrátíme se k tomu GetaConu. Doufám, že to šlo dobře. GetaCon, GetaCon, to je jedno. Je to 13. října v sobotu, to znamená, že to je přes příští, tuto ne, ale příští. A program, já ho tady mám otevřený, akorát si musím přeskočit z Minecraftu. Tak v tu sobotu už od 12 je nějaký program spojený s Minecraftem. Od 12 totiž začíná přednáška, která se jmenuje Minecraft, historie a vývoj. Potom od 1 hodiny má Kogi a já mám od 14:30, od 14:30. Zatím jsme to pojmenovali Minecrafták live hraní Minecraftu, ale ještě samozřejmě nevím přesně, co tam všechno bude a co tam budu dělat. To asi spíš bude záležet na tom, kolik přijde tam lidí, nebo kolik tam bude lidí, který mě zná. Pokud tam nebude moc lidí, který mě znají, tak budeme dělat něco všeobecně okolo Minecraftu. No, každopádně je to na vás teda, protože myslím si, že asi nikdo jiný nás... No, co jsem to chtěl říct? No prostě přijďte, kdo tam, kdo jste blízko Ústí nad Labem, jinak je to v Domu dětí a mládeže, adresa je Velká Hradební 19 a vstupenky se budou prodávat přímo tam na místě, není žádný předprodej a podle mých informací není žádný limit na vstupenky, takže se nemusíte bát, že by se na vás nedostalo. Já doufám, že mi neuděláte ostudu a že vás přijde hodně. A že se tam teda spolu potkáme. Jo, a vstup je, myslím, 100 korun, tadyhle podle těch informací. A jinak ten program, já taky dám odkaz na ten program, je to v PDF-ku normálně ke stažení. Je tam i kromě tady Minecraftu samozřejmě ten GetaCon, je tady o nějakých manga, o počítačových hrách, o RPG hraní a tady dokonce i nějaká PC herna, že tam budou hrát Age of Empires a konzolová herna, koukám dokonce, a deskové hry a DDR-ko, to je takový to tancování na té podložce a takže prostě všechno možný. Každopádně v sobotu, já nevím, my tam s Kogim přijedeme někdy kolem 12. a večer pak pojedeme domů, takže se tam případně můžeme potkat a to je asi všechno. Já vím, že vy se tady koukáte na nudný menu v Minecraftu, to je mi líto, já jsem si to musel číst, protože samozřejmě si to nepamatuju z hlavy. A tak jo, to je všechno a s váma, kteří tam dorazíte, se uvidíme v sobotu 13. a s váma ostatníma se uvidíme u normálních videí a nebo na CraftConu. Tak jo, mějte se hezky, užijte si života a ahoj!